Já bych piknul Cho'Gatha, jestli máme Yasua na midu. Co já teda budu hrát na tom topu, když nemůžu ani vladat, budu se piknout zase Kaylu. Aha, tak Rammus je jungler. Co counteruje Jaxe. Jako late game nevyhrajem taky tak, takže... Tak ten trade dopadne mnohem lépe. A tak ten crit se bude teďka taky hodit. Spear! Jo, to je dobrý song. To je dobrá hudba k vraždění Jaxu. Oh, to je nemilé, viď? Aha. Spear! Nevím, proč nezdrhal, tyjo. To mu zabili, když jsem hodil Spearshot do miniona, jak největší pukva. To je. Ojoj, jungler, jo. Ale no tak. Spear! Oriwa! Pantheon-sama! To nebyl Spear. Jak to, že to přežil? Fuck me. Jsem rybář Jax. Je, on ani nešel back. Kur Jax. Ajaj. Ne. Oh fuck. Kde je ten... Kde je ten hajzel? Oh. Prosím, Jaxi, nebuď pusy, vole. Počká jsem 7-0, what the fuck? Jsem si ani nevšiml, že to tak vraždím, ty vado. Do prdele. Okay, a to si mysleli, ty vole, že jsem tam naultil. Tam spear nebo dva. Měl jsem na to, jak se by mohli nadávat. Jo, Ocean Drake, za to bych byl rád. Necháš tu turetu. To se mi nelíbí. On nedělá do toho moc damage, ale nelíbilo by se mi, kdyby on dostal first break za tohle. Ty vole, on to ničí. No tak. Jo, ten stín je dobrý. Jsem se suicide note. Tak co teď? Nechce se mi skákat na ten mid. To Vladovo W je fakt cancer. Sem bych mohl skočit. Pojď ho odříznout. Chudák nevěděl, co má dělat. 10-0-0. Se mi líbí, ty vole. Jak nemám vůbec žádný asisty, tak je to extra fancy. Ale jak na mě naflashovat. Ne, já jsem... Můj dream, 0 smrti, it's over. Fuck. On neměl Ečka, jak jsem ho chtěl zabít, ale najednou jsem udělal nějak málo damage. Oh můj bože.
To je klatě na hovno tohleto. Co se děje, mám 10-0 najednou, jak kdybych ty vole těch 10 kg nemohl nějak zúročit. Aha, okej. Okay. To je zajímavé místo na bardu. Ty vole, to je moje nový... To je moje nová barda... Barda, to je moje nová barda na Baronovi tohle. Nezjistitelná, ty vole. Tam to žádnej support hledat nebude. Oh shit. Back? Fakily jsme dali. To stačí. To by úplně v pohodě ten vlád nás nálečkoval jak svině. Rád zachoval svůj GA. Dobrý, ultimátka od Vlada, taky nic neudělá. Čistý ace! Pěkná práce, lidičky. Je, ty si myslíš, že jsi safe, ale spír. No jo, her spír do chatu. To je. No, to nebyl fuck, okay. Vejna má balance v damage. Tam již jezdí, tyjo. Tyhle, já jsem tam byl turetu ještě. Teďka jak jsem, tak nemám HPčka, tak nemůžu se připojit za nima do toho fightu. Časný domov. Phantom bot. Because já nebudu split pushovat. Vypadám jako nějaký split pushovací maňas. Já fakt ještě furt mám to GA, jo. Bull. Když se daří, tak se daří. Ta bednička nedá. Měl by vám to dát prachy.